přátelé, vítáme na našem stadioně také trojici rozhodčích dnešního utkání, kterými jsou pánové Tomáš Adámek jako hlavní, jeho asistenti jsou Martin Vilček a Ladislav Galo, delegátem Českomoravského. Odstoupil Radek Hochmeister a na hřiště 13. přišel Jiří Janoušek. Druhé fotbalové ligy mezi domácí Slezským při Opava a fotbalisty Hradce Králové.
utkání bude fotbalové ligy mezi domácí sestřih Opava a fotbalisty Hradce Králové.